to je zákon schválnosti. Že když si člověk říká, že horší už to být nemůže, tak právě naopak horší to být může. Říkám, mě tady pak chytá rapl z toho, vy jste v nervech, no zase už, no tak já už fakt nevím, jestli to mám zdá, nebo co jako.